Tomáš Pešír, Tome, premiérový zápas na kopaní je vítězství a vítězná branka. Takže velká gratulace a asi spokojenost? Tak jednoznačně spokojenost. Vyhráli jsme, o to tady jde, máme 2 zápasy, 6 bodů. Jak to vypadalo na hřišti, to je v celku jedno asi, ale hlavně, že se vyhrálo a odskočíme od toho spodku a budeme útočit na přední příčky. Ty jsi ve velký pohodě, už jsi celý zápasy, tam si sebe vyzařoval klid, věřil si, že ve finále ten zápas, přestože se hrál v takovém větru a v neúplně ideálních podmínkách, nakonec dotáhneme do konce, takhle jak jsme ho zvládli? Tak mě to bylo jasný, protože druhou půli už jsme tam jakoby hrozili, měli jsme nějaký tyče, nějaký břevna, nějakou standardku zajímavou od Poliho, takže já jsem si myslel, že vyhráli jsme v pohodě. Ty jsi tam měl sám před tou brankou, jsi tam měl 2 šance, kdy poprvé vlastně to byla tyč, pokud se nemýlím, po druhý hlavička, kterou brankář vyrazil. Neříkal jsi sakra, ale dneska to asi nevíde? To jsem si neříkal, myslel jsem si, že ta tyčka tam spadne a před tím břevnem jsem věděl, že se dostanu k míči a chtěl jsem dát gol, no tento vytáh břevno, ale věřil jsem, že potom přijde ještě nějaká šance a že gola dám. Při tom gole mě tam nechali úplně samotného, nechápu. Propadlo mi to až na nohu, vlastně přilítlo to asi 10 lidí, takže úplně v pohodě. Báka, nějaký signál s Tomášem Poláčkem? No tak my máme takový slang už od dorostu, vlastně když na něj mrknu, tak mě najde, tak se na něj mrknu, mě našel. Teď, pardon, volá mi trenér, vrba, trenér, já teď nemůžu, já dělám rozhovor, pardon. No, takže se na něj mrknul, dal mi to, kam jsem chtěl a v pohodě, tak to máme nacvičený. Takže děkujeme a přejeme tam samozřejmě Tomáši, aby ti střelecká forma vydržela i do dalších kol a aby ty body narůstaly. Jo, děkuju a určitě budeme se snažit, aby jsme odskočili a měli klídek už na jaře. Děkujeme. Tak Jirka Švárc, Jirko, poprvé na jaře jsi inkasoval, nicméně ve finále to asi ta branka nemrzí. Co ty na to po vítězství? No tak já už jsem říkal před sezónou, že teďka už nám jde jenom o to vyhrávat a jestli to bude 4-3 nebo 1-0 nebo 3-0 jako před týdnem, tak z týmového hlediska je to jedno. Ten gól byl trošku nešťastný, protože jsme to na přední tyči měli odvrátit a myslím, že i Rado to tam odvrátil, nicméně ten vítr to stočil zpátky a z té trmy vrmy to byl gól, ale důležitý je, že jsme to dokázali ještě zvrátit na svoji stranu a že jsme vyhráli. Takže určitě spokojenost. Jak hodně komplikoval dneska vítr situaci? Tak myslím, že to komplikovalo oběma týmům. Fotbalu to úplně nesvědčilo. Myslím, že my taky teďka už máme na jaře tým, který by radši hrál po zemi kombinačně, takže z toho pohledu to byla určitě pro nás nevýhoda, ale jak říkám, bylo to pro obě strany stejné a všem novým hráčům jsem říkal, ať si na to zvyknou, že to tady bývá často. Viktorka nehrála vůbec špatně na to, že byla v 10 skoro celý zápas. No tak, abych pravdu řekl, tak kdybych neviděl, že dostali červenou kartu, tak bych ani nesprostředkoval, že hrajou o 10, nebylo to na hřišti vidět, hráli dobře, vepředu byli nebezpeční, měli šance, bránili kompaktně, velice kvalitní soupeř. Zastavu 1-1, trenéři, přesto jsme hráli s druhým týmem tabulky, trenéři burcovali tým a udělali vzadu dokonce na 3 obránce a hnali to do útoku. Neříkal jsi, že snad lepší je to v tu chvíli uhrát na remízu, nebo myslel jsi úplně stejně jako oni, hlavně všechno do útoku? Tak ono je velký rozdíl, jestli se uhraje 1 bod nebo 3 body, navíc jako Viktorka Žižkov v tabulce není naším přímým konkurentem, takže jako určitě jsem souhlasil s tím hrát na riziko, bylo to na riziko, tam měli 1 šanci, kde se mi to podařilo vytáhnout na břevno a potom to šlo na roh, takže tam oni mohli dát na 2-1, bylo by to jinak, ale dali jsme to my, na konci jsou 3 body pro nás a o tom to je. Jirko, a další zápasy, budeme se budou se držet ve stejném vítězném duchu? No tak já myslím, že vítězný duch v kabině je. Je tady řada zkušených hráčů, kteří vědí, jak vyhrávat. Teď už se to neomezuje jenom na mě a pár dalších, kteří pamatují i ty časy, kdy se vyhrávali. Teď nás tady určitě 5, 6, 7, kteří vědí, jak vyhrávat. Takže věřím, že tenhle ten duch v kabině vítěznej bude pokračovat. Ale musíme jít pokorně. Pořád jsme 3., 4. od konce. Není důvod mít nos nahoru, dneska to vítězství bylo i trochu šťastný, to si musíme přiznat, takže zápas od zápasu a sbírat body, kde se dá. Máme přece jenom 7 zápasů bez porážky, takže je na co navazovat. Jirko, děkujem. Díky. Honzo Mikeš, Honzo, prosím tě, takže máme za sebou 2 domácí zápasy, v obou se nastoupilo, oba jsme vyhráli, takže start jako hrom. Co k tomu? No potěší to, že jo, přišel jsem a vyhráváme a doufám, že takhle bude pokračovat.
Dneska jsme hráli s Viktorkou Žižkov a bylo to zřetelně těžší než s Vršovicemi minulý týden, protože soupeř přehrál i v deseti velmi dobře a hrozil, nebyl zakopaný, ale pořád aktivně. Jak jsi to viděl? Ještě já jsem měl pocit, že jsem měl dneska méně práce, jenom, že to zní divně, ale v té druhé půli tam nám pomohl víceméně ten vítr, ten už je k nám nepustil a v té první jim to zase jako lítalo daleko, takže mě to přišlo celkem v pohodě dneska. Dobře, a bylo to pořád ale 1-1 a trenér dosáhnul k taktické variantě, že vlastně to záru zúžil na tři obránce a tebe vysunul dopředu, takže to jste měli domluvené? A ne, tak netuším, musím přiznat, jako byl to dobrý plán, normálně to takhle fungovalo, když jsem hrál v bráníku, když jsme potřebovali dát gola, tak jsem měl tu šanci jít s tím něco udělat a teďka mi tam trenér, moc mu za to děkuju, co si budeme povídat, poslal a naštěstí tam padlo, no, naštěstí tam Pišťota fouknul a stál jsem za ním, doufal jsem, že to ještě propadne a budu slavnej, neradí. Věřil jsi, že ta branka padne, ono to bylo dlouho 1-1 a přece jenom ten vítr komplikoval všem na hřišti, komplikoval hodně hru? Já jsem cítil, že fakt, když ustojíme ten první poločas, když to uhrajeme aspoň na remízu, i když to zní divně, ale prostě jsem si říkal, v klidu, no máme první poločas, tak druhý poločas tím větrem je dáme. Myslím, že se nám to podařilo dobře potom. Ty šance to prostě volalo potom, kdy už tam konečně nám to padne akorát. Dobře, takže my popřejeme samozřejmě, aby to samé se dělo i v dalších kolech a na 6 bodů nebylo to poslední, co jsme na jaře nazbírali a budeme se těšit. Díky, já taky doufám, že takhle půjde dál.